Co děláš? Já jsem měla být na řadě. To tak trefí? Já jdu. Makla. Jo tam? Jaj. Tak, jste připraveni? Já. A tady koberce, jste spát. Můžeme tam. Come over here. Ne, tady to můžeme. Ale ty to dáváš úplně až na hůru. A máte to vše. Drž. Ale taky mi třeba si to máš to outfito. A drž, dokud neřeknu. Tam už nebude. Nemá velkou hubu, nějak. Ale ty to máš na vlasy. Jak já? Co to dělá? A teďka dělej. Pak. Ale to je dobrý. A pořád jdem do zbytku. Vydal, dobrý, nebudu teďka. Ale dělej. Tak teď já. Ale pak já. Dělej. No, už si to tady Vanessa. Oh my god. Super! Tak já zase. Já. To udělám. A já neuhnu. Nemůžu to mít všude. Já jsem černý. Já vím. Počkej, Tam už nic není. Počkej. There's nothing inside. Já mám víc.